Takže momentálne by som chcel privítať ďalšieho speakera, ktorý je celo brneckého štúdia Ashborn Games a volá sa Peter Kolář. Ahoj, Peter. Ahoj, krásne poledne. A Peter nám teda porozpráva o ich hernom projekte Comanche a kľudne sa predstav ešte raz, kľudne svoje štúdio. Ashborn Games sú aj našimi partnermi na tejto akcii a teda slovo je tvoje. Díky moc a chci vás tedy přivítat. Budu chvilku mluvit o něčem ohledně Comanche, jak jsme tento projekt dělali a jak jsme ho i vydávali. A ten projekt jsme převzali, takže to bude ještě takový vtipný. Nejdřív, abyste věděli, tak mě říkají Peťka nebo Petr Kolář. Kdykoliv budete mít nějaké otázky, zkuste se obrátit do chatu a Martin to snad předá mně a můžeme to udělat interaktivnější tady tuhle prezentaci. Já jsem hlavně hráč, hraju už hry od malička. Potom jsem se stal herním novinářem, takže jsem ty hry hrál a ještě jsem za to dostával zaplacený. Dělal jsem recenze, psal jsem různé články pro web Doupě.cz. A potom jsem přešel na druhou část barikády a stal jsem se herním vývářem. Nejdřív v Bohemia Interactive, kde jsem strávil něco přes 10 let. A teďka se starám o studio Ashborn Games v Brně, což je studio, který patří pod THQ Nordic. O tom vám něco málo řeknu, a potom se vrhnu do historie projektu Comanche. Řeknu vám i, jak jsme přebírali ten projekt. Dostanu se k tomu, jak ta hra byla vydaná a potom případně tam i nějaká další diskuze, pokud nebudete mít otázky v průběhu. A samozřejmě tady tohle by mělo být odhadem na 40 minut, potom bude nějaký čas na otázky. A kdybyste něco potřebovali v průběhu, ozvěte se Martinovi a on to nějak předá dál. Nejdřív musím asi říct, co to vlastně je to studio Ashborn Games. Studio Ashborn Games jsme založili loni v listopadu, v říjnu loňského roku, abych byl přesný. Mně se to trochu plete, protože jsou zvyklí už ty měsíce říkat anglicky. A omlouvám se, pokud v průběhu toho uteče nějaký anglický slovíčko, nebude to úplně dokonale česky. To studio Ashborn Games je součástí rodiny THQ Nordic, která je součástí skupiny Embracer. THQ Nordic je skupina, která má 15 studií plus minus a sídlí ve Vídni a s tím, že ta studia jsou všude po světě, ať už je to u nás na Slovensku na Inro Games, nebo třeba v Německu, v Rakousku, ve Španělsku, ve Spojených státech nebo třeba i v Japonsku. A ta skupina Embracer združuje víc tady takových skupin. Nejznámější asi budou třeba Gearbox nebo Aspyr. A dohromady celá ta skupina má přibližně 7000 vývojářů. A co se týká Ashborn Games, tak my jsme vznikli jako studio, které založili lidi, kteří už na nějakých hrách dělali. Dělali jsme na Armě, na Mafii, na sérii UFO od Altaru. Na Vigoru byli tam i lidi, kteří dělali na Silent Hill nebo na Shadowgun Legends. A jsou tady dokonce i lidi, kteří pamatují Fish Fred z Altaru, nebo kteří dělají na Dexu, na Dark Train a teďka jsme udělali i Comanche, což bude to hlavní součást téhle prezentace. Máme celkem 13 různých oddělení, které se starají o to, aby ten vývoj byl co možná nejlepší a abychom dosáhli co možná nejlepší kvality těch her. Je nás teďka 42, což je takové krásné číslo a hodláme tady tenhle počet plus minus zachovat něco kolem 45-50 maximálně, proto se soustředíme na hry, které nejsou tak velké, ale které by mohly být pro hráče velmi zajímavé. No a tím se dostávám ke hře Comanche, což byla první hra, na které jsme dělali. A nejdřív se vrhnu trošku do historie. V roku 1992 vyšla hra Comanche, která potom měla ještě dva přídavky a byla to jedna z prvních vrtulníkových stříleček, která měla voxelovou grafiku. Jak vypadá taková voxelová grafika? No, na dnešní dobu už asi nic moc, ale na té dnešní dobu to bylo něco děsně zajímavého, protože většina her měla buď 2D grafiku, nebo velmi zjednodušenou 3D grafiku, tady ty voxely tak ty umožňovaly i nějakou destrukci terénu. Potom v roce 1995 vyšel druhý díl, Comanche 2. Ten, ještě ten rok
byl následovaný Werewolf versus Comanche, což byla specifická hra, specifická v tom, že bylo možné hrát za dva různé vrtulníky. V Comanche se samozřejmě hrál za ten vrtulník Comanche, ve Werewolfovi za vrtulník Werewolf. A když člověk si koupil tady tuhle hru, tak dostal dvě CDčka, což bylo super, protože ta hra byla založena i na multiplayeru a člověk mohl vzít jedno CDčko, použít ho, druhé CDčko dát kamarádovi a spolu si mohli zahrát jeden za Werewolf, druhý za Comanche, nebo si mohli zahrát tu singleplayerovou část, která je jako to goro Comanche obecně. Následně potom v roce 1997, čili po dvou letech, vychází třetí Comanche a potom v roce 2001 společnost Novalogic, která dělala všechny tyhle hry, vydala i Comanche 4. Můžeme se podívat, jak vypadal trailer v tu dobu na tuto hru. Tohle je oficiální trailer od Novalogicu, tady můžete vidět tady nějaké obrázky přímo z té hry, s tím, že Novalogic dělal nejenom Comanche, ale dělal i další hry, jako třeba Data Force, což se ukázalo být v podstatě zkázou téhle společnosti, protože rozhodli se v roce 2011 zažalovat Activision Blizzard, kteří v jejich Call of Duty měli právě Data Force, tak je zažalovat, že mají něco takového. Tento soud nakonec prohráli a díky tomu, nebo kvůli tomu, potom, když ta společnost Novalogic bankrotovala, tak se jí ujala právě skupina THQ Nordic, koupila si ty práva a od roku 2012 už nebylo v podstatě o Novalogicu ani o jejich hrách moc co slyšet. To se změnilo až potom, v roce 2019, kdy na Gamescomu překvapivě vyšel tady tenhle trailer. A jak vidíte, tak ten trailer odkazoval jenom na multiplayerovou část hry, což bylo něco, za co THQ Nordic a Studio Nuclear, který zatím stálo, sklidilo od komunity docela nevoli, protože Comanche jako série velmi dlouho si zakládal na tom, že to převážně singleplayerová hra, která má jenom nějaké prvky multiplayeru. Když se podíváte i na Boxart, který udělali, tak si můžete všimnout, že to velmi připomíná právě ten Comanche 2. Tady jednou ukážu pro srovnání. Zase koukáte se čelně na tři helikoptéry, tady jsou dvě helikoptéry a dron. S tím, že ty drony měly být důležitou součástí té hry a v rámci dvou herních modů, Infiltration a Backups,
v rámci dvou herních modů hráči mohli ovládat jak ty helikoptéry, tak i mohli vypustit dron, který plnil vždycky nějaký úkol. Třeba v rámci Infiltration vypustili dron, aby pronikl do nepřátelské základny a v té základně spustil EMP puls. Product not yet rated. You'll take point and clear the way. Enemy sighted, take them out. Enemy sighted. All right, Hotshot, give it to him. Easy peasy. Expect heavy resistance. You might end up making a decent Comanche pilot one day. We're taking heavy fire. Light him up. Nice shot, Rook. No a tenhle trailer z roku 2020 už ukazoval, jak rychle se dokázalo Studio Nuclear a ITH Nordic poučit z té zpětné vazby od komunity, protože jste si možná všimli, že toho traileru už bylo zmiňováno, že tam je singleplayerová kampaň, která se postupně vyvíjí. A tohle je něco, s čím i přišli nakonec ITH Nordic za námi. My jsme přišli v podstatě za nimi. A ve chvíli, kdy jsme chtěli založit studio Ashbourne Games, tak v tu chvíli jsme se bavili i o tom, že bychom mohli místo nukleáru dělat právě na Comanche. THQ Nordic věděli, že lidi, kteří hodlají založit Ashbourne Games, se specializují na akční hry, čili po nás chtěli, abychom tu singleplayerovou část tam přidali. Probíhalo to asi tak, že nukleár, singleplayer, tak začal i dělat na kampani, kterou stihli vydat dřív, než jsme se dohodli na tom, jak to vlastně bude dál všechno probíhat. A mezi tím THQ Nordic nám třeba dali k dispozici kompletní zdrojáky hry, abychom se na to podívali, dali nám k dispozici i nějakou Art Bible, která ukazovala, jak ta hra má vypadat, co jsou ty zajímavé věci, které tam mají být, jakou barevnou paletu hodlali lidi z nukleáru použít, a což bylo vidět i ve hře, nebo jak pracovali třeba s uživatelským rozhraním. Následně, v závislosti na tom, my jsme se rozhodli, že Comanche je hra, na které bychom chtěli dělat. THQ Nordic tady tohle kvitovali s povděkem a rozhodli se, že nám tenhle projekt věří a zároveň jsme založili i studio. A postupně jsme přitom nabírali lidi a ze začátku nás bylo 10, 13 a potom na konci loňského roku už nás bylo okolo 30 a všichni jsme začali dělat právě tady na tom Comanche. Výsledkem toho bylo, že jsme vydali šestý update pro Comanche v rámci toho Early Accessu a zároveň ta hra už byla v tu chvíli i v rámci Game Preview na Microsoft Store. Tenhle update Nuclear je to závěrečná mise kampaně, která přináší vrchol té kampaně. Hráč hraje za vrtulník Eve, který má léčící schopnosti a ukazuje také, že to není jenom čistě akční hra, ale že to může být i něco zasazené do příběhu. Tenhle update my jsme potom vydali ven a vrhli jsme se do přípravy vlastního herního módu. Tento herní mód jsme nazvali Konflikt. S tím, že v rámci konfliktu jsme vymysleli nějakou strukturu misí, kdy člověk má Base of Operations, v rámci té
získává nové možnosti vstupovat do konfliktu, v těch konfliktech získává nějaké achievementy, hvězdičky a za tyto hvězdičky si může otvírat další mise. Jedna z prvních misí, kterou jsme připravili, tak byla na Islandu s vulkánem v pozadí. Tady vidíte v popředí Komanč. Stejně tak jsme připravovali ale mise po celém světě. Tady tohle je Zakarpatské Ukrajině, jestli si to dobře pamatuju, nebo třeba v Tichomoří. Podobné obrázky jste mohli vidět už u toho Comanche 4, s tím, že samozřejmě tady tohle je o pár generací dál. Tady tohle je udělané v engineu Unreal 4 a je to udělané na PC. Připravili jsme si takhle nějaké mise a chvíli potom, co vyšel update 6, jsme my vydali už vlastní update 7, v rámci kterého jsme představili tady tyhle konflikty. Toto jsou nové mise, čili pojďme se podívat na trailer, který jsme k tomu udělali. V podstatě zároveň tady s tímhle updatem jsme i veřejnosti představili naše studio, které dělá na téhle hře a představili jsme i nějakou roadmapu, co bychom chtěli dělat. Když se podíváte, co už bylo ve hře k dispozici, tak to jsou věci, které už udělal Nuklear s tou hrou a oni nám předali tu hru kompletně, čili už od toho updateu 6 jsme to vydávali a od updateu 7 už tam byl v podstatě přidávaný jenom náš obsah. Čili v rámci toho updateu 7 tam byly tři nové mise, které byly ty konflikty a jejich základ. S tím, že i jsme si hráli vnitřky těch vrtulníků, to, že je možné se přepnout do pohledu první osoby a vzhledem k tomu, že máme v týmu specialisty, kteří se zabývají létáním s vrtulníky nebo obecně létáním a už vyvíjeli různý software, který je schopný zobrazovat veškeré ty instrumenty, které ve vrtulníku jsou, zobrazovat na nich reálné hodnoty, tohle jsme do hry taky přidali. S tím, že v rámci roadmapy jsme chtěli přidat víc konfliktů, nakonec místo těch tří bylo 11 při vydání a také jsme si hráli i s interfejsem ve hře, ať už se jedná o interfejs, který je přede hrou, nebo Base of Operations, stejně jako ve hře jsme zvyšovali drobnosti a nakonec jsme i přidávali nějaké nové jazyky. Dělali jsme i nové jednotky, a třeba tohle je loď, která je schopná nosit drony a tyto drony potom útočí na hráče, to je tohle nepřátelská loď, aspoň v našich misích. Tak jsme udělali potom později Railgun, a tady vidíte jenom koncept. Na tom konceptu aj vidíte, že Railgun měl nějaký štít, který nakonec do hry nepřišel, protože na to jsme neměli dostatek času to udělat pořádně. Co ale ve hře je, tak to je stíhač, který je použitý v některých misích. Třeba jsme ho použili hnedka v update 8, která přinesla novou misi, kde právě tyto stíhače hráč musí zničit na letišti ještě dřív, než vystartují, jinak mu udělají velký problém. Jak jsem se zmiňoval o těch budících, které mají všechny ty helikoptéry, v rámci toho updateu 8 jsme ji vylepšili, že ve chvíli, kdy je poškozena helikoptera, tak to poškodí i tuhle avioniku a můžete vidět vlastně rozbliká v té kabině a hráč velmi dobře ví, že je na tom špatně. Takhle jsme se postupně dostali až k vydání hry. Hra byla vydaná teďka v srpnu tohohle roku, a vydali jsme ji na čtyřech obchodech, na Steamu, na Microsoft Store, na Google Games a i na Epic Games Store. K tomu se ještě víc dostanu.
storm is coming. Trust me, you will need all the help you can get. Hear your orders. You'll need to secure the perimeter, eliminate all enemies outside, and infiltrate the structure with your drone. Congratulations, Rook. You have been assigned to a Telos task force. For most of the missions, you don't have enough security clearance yet. Hopefully, that will change very soon. That looks like quite the fireworks show. Woohoo! That's a fine shoot, sir! Go, go, go! Deploying drone! The situation is dire. And none of us feels like celebrating. Let me show you what a real Comanche pilot can do. Tasting your own medicine might just be the cure. You're still alive. That's a shame. I'll come say hi personally. Tak to asi se mi mohli vidět na tom traileru. Jasně jsme ukázali, že ta hra, která je vydaná, obsahuje tři části. Jedna z nich je nějaká singleplayerová kampaň, což je ta kampaň, kterou udělal Nuclear, a my jsme tam udělali jenom nějaké drobné změny. Další část je potom ten mod konfliktu, ve kterém je 11 misí, každá v jiném prostředí, i když některé jsou třeba některé jsou ta stejná mapa ze dvou stran. Jednou útočíte na nějaký přístav, po druhé ten přístav bráníte. Obecně se jedná ale o spíš různá prostředí. Potom třetí část byl i ten multiplayer, ten jsme tam nechali a chtěli jsme na ně poukázat, že stále jsou částí. Čili pro hráče, který si hru za 20 euro koupí, je tam dostatek obsahu na to, aby to vnímal, že je to zajímavá hra. A tohle byl v podstatě cíl, který po nás THQ Nordic chtěli, abychom hru udělali dostatečně zajímavou pro hráče, aby to odpovídalo té cenové hladině 20 euro, aby hráč, který si tu hru koupí, dostal to, co od té hry očekává. Ne, že budeme udělat nějakou kompletní předělávku té hry, na to nebyl dostatek času ani prostředků. Co jsme si tam ale protlačili, byla třeba lokalizace, protože v rámci lokalizace, tak mimo běžných angličtin, francouzštin, němčin, španělštin a podobně, jsme tam přidali i češtinu, aspoň co se týká titulku, čili tohle je něco pro českou a slovenskou komunitu, aby si to mohli víc užít. Jak asi vidíte, tak to vydání samotné byl velmi rozsáhlý update, také nám to trvalo výrazně déle, než jsme čekali, protože jsme dělali tento update na několik obchodů současně. Veškeré updaty předtím byly pouze na Steamu a na Microsoft Store, kdy to už nějaký čas zabere synchronizovat tady tyhle dva obchody, ale ve chvíli, kdy vydáváme na čtyřech obchodech najednou, tak to bylo ještě náročnější, museli jsme tam dodělat nějakou funkcionalitu, přidávali jsme tam třeba achievementy na Steamu a podobné věci, které umožňovaly hráčům třeba i hrát kompletně bez toho multiplayeru nebo kompletně bez připojování se k těm herním serverům, protože pro hráče to občas i mohlo být nezajímavé. Jak vidíte, prostředí ve hře jsou různá, ať už se jedná o sněžné hory nebo kaniony někde na souostrovích v Pacifiku, stejně tak jsme se dostali do pouště nebo do džungle. A jak jsem zmínil achievementy, tady je vidět všechny achievementy, které jsme připravili, aspoň jejich ikonky. To je věc, která je často opomíjená, ale zabere to taky spoustu času všechno dobře připravit, nastavit a otestovat, protože vyzkoušení všech těch achievementů na různých obchodech bylo dost náročné. Tyto achievementy jsou samozřejmě k dispozici jak na Steamu, tak i na Good Old Games a na Microsoft Store. Epic Store achievementy nemá, ale tam aspoň je všechno na stejné úrovni jako třeba na Steamu.
No a samozřejmě ve chvíli, kdy jsme hru vydali, tak jsme ji oslavovali, protože jsme si nechali udělat dort, pozvali jsme sem i lidi z týčku z Vídně, kteří samozřejmě tento dort rozkrojili a měli jsme takovou malou oslavu. Zmiňoval jsem, že hra byla vydána na čtyřech obchodech současně a to šlo primárně díky tomu, že THQ Nordic má speciální věc, které oni říkají wrapper. A ten vezme tu hru a veškerá steamová volání, které ta hra dělá, tak převede na volání daného obchodu. Čili my uděláme v podstatě jenom jeden build a wrapper potom z toho buildu udělá další buildy ostatní story. Tím pádem je možný udržovat jenom jednu technologii a potom pomocí tady middlewareu to rozšířit na více obchodů poměrně bezbolestně. Zdůrazním na to poměrně, protože ten wrapper se stále vyvíjí, stejně jak se vyvíjí dané obchody a podle toho my jsme museli i přizpůsobovat to, co hra tomu wrapperu dodává za informace. Jedna z věcí, která bohužel nakonec kvůli tomu vzala za své, byla možnost, aby hráči předtím, než půjdou do zápasu v tom multiplayeru, aby měli nějakou partu. Protože tady tohle nám bylo dobře na Steamu, bylo to všechno řešené i přes GameSparks a GameLift. A tady tohle bohužel se nepodařilo kvůli tomu wrapperu dostat třeba na Epic Game Store. A protože Epic by byl velmi smutný, pokud by ta hra nebyla na stejné úrovni, jako je třeba na Steamu, a mají na to i vlastní týmy, které zkoumají, jestli ty hry jsou stejné, nebo aspoň na dostatečně podobné úrovni, pokud se jedná o ty funkcionality, které Epic Game Store jako takový má, tak vzhledem k tomu, že nedařilo se nám rozchodit tu partu na Epic Game Store, museli jsme to nakonec zrušit tady na Steamu a hráči tady o tuhle možnost přišli. Na druhou stranu, co se týká multiplayeru, ta hra má sice malou komunitu, ale nedaří se jim pořádně ten multiplayer hrát, pořádně zaplnit ty servery. I když má ta hra vlastní matchmaking díky GameSparks a GameLiftu, tak zaplnit ty servery nějak pořádně v podstatě nefunguje, i když je tam crossplay napříč všemi těmi čtyřmi obchody. Ve chvíli, kdy jsme tu hru přebírali od Nukleáru, tak byly nějaké nízké desítky tisíc prodaných kopií a tady tohle číslo se v podstatě moc nezměnilo a ve chvíli, kdy ta hra by měla záviset jenom na multiplayeru, tak by to byl velký problém. A proto je v podstatě dobře, že jsme tam přidali, stejně jako Nukleár, víc toho singleplayerového obsahu, že hráč si to může užít i ve chvíli, kdy se není schopen připojit na ty jednotlivé servery. Ještě zajímavost nás čeká v budoucnu, protože, jak jsem zmínil, hra používá GameSparks, což je služba od Amazonu, kterou Amazon chce příští rok vypnout, čili my budeme muset vyřešit buď to migraci na nějakou jinou službu, anebo případně multiplayer z té hry úplně oddělat ve chvíli, kdyby to nemělo cenu. To uvidíme na základě toho, jak ta komunita bude po vydání růst nebo upadat. V tomhle je taky zajímavé, když se člověk podívá na ty čtyři obchody, že ne všechny obchody umožňují vývojářům to stejné. Na Steamu, tak tam si můžete hrát a můžete si tam dávat jakékoliv buildy chcete, upravovat si to a dělat si různé vývojové větve, ve kterých můžou testovat jak lidi u vás ve studiu, nebo lidi případně v nějakém externím QA studiu. Tady tohle umožňuje výhradně Steam dělat tak, jak to vývojář chce. V případě Microsoft Store, tam ta možnost je do určité míry taky, kdy máte nějaký sandbox, do toho sandboxu můžete dát build. Můžete zase v nějaké omezené skupině lidí daný build. Trvá to ale o něco déle než na Steamu. A horší je to třeba na Epic Game Store, kde tady tahle možnost není v podstatě vůbec. Tam jenom pošlete build na submission, a tento build jednou vyjde, nebo taky ne. Na Google Games naštěstí vývojářská větev existuje, čili tam si můžete tu hru vyzkoušet ještě předtím, než ji vydáte a vyzkoušet, jestli všechno funguje tak, jak má, čehož jsme taky využili. Zmínil jsem nahrávání buildů. Tady tohle pro nás, aspoň pro Google Games a Epic Games Store, dělalo THQ Nordic. My jsme se starali v podstatě primárně o Steam a plus o Microsoft Store, který jsme si k tomu přidali, aby tam vždycky byly ty správné buildy
a potom Tyčko Nordic mohli zařídit veškerý ten zbytek. Čili my jsme měli v tom náhledu normálního publishera, který se o nás staral, když jsme first party nebo interní studio Tyčko Nordic, tak vždycky se o nás starali, jako by byli publisher. To že znamená, že jsme měli dedikovaného člověka na jejich straně, který byl schopen nám pomoct nebo rozhodovat v tom, co ve hře má být a nemá být. To také znamenalo, že jsme měli nějaký omezený budget, protože, jak jsem zmínil, se moc neprodávala ani v tom předběžném přístupu a potom po vydání tam moc velká změna nebyla. Čili jsme měli pouze omezený budget na to, abychom tu hru dostali do nějaké rozumné kvality, která by byla k vydání, ne abychom ji celou přepracovali. Samozřejmě jako náš tým, tak ten chtěl tu hru vzít, přepracovat, udělat tam větší změny, ale na to nebyl dostatečný rozpočet. Místo toho jsme se věnovali tomu projektu, na kterém teďka pracujeme. Abych ukázal jednu věc, kterou jsme připravili, ale nakonec se do hry nedostala, tak jsme připravili i možnost, aby nepřátelské vrtulníky vypadaly trochu jinak, protože ty nepřátelské vrtulníky, které jsou ve hře, tak to jsou jenom takový čmeláci. My jsme právě si vzali za vzor toho Werwolfa a předělali jsme ho, připravili jsme ho do hry a nakonec se do hry nedostal, protože by to znamenalo spoustu problémů, třeba i s nahrávacími okama, kde tam byli všude ti čmeláci a předělávat všechny tyhle věci. Nakonec nám nestalo za to a tenhle model sice máme k dispozici, ale nakonec jsme ho do hry nedostali. Uvažovali jsme, jestli bychom to nepřidali v nějakém updateu, ale vzhledem k tomu, že ta komunita nějak zázračně neroste, tak je nepravděpodobné, že bychom nějaké takovéhle přídavky dělali, protože je nepravděpodobné, že bychom dostali další rozpočet na to, abychom na té hře pracovali. Všechno, co jsem chtěl o vývoji hry Command říct, teďka je to spíš na vás, co byste chtěli vědět. Pokud máte nějaké otázky, nebo pokud chcete se na něco zeptat, jsou nějaké tipy, na co byste se mohli ptát, a klidně se mě ptejte, na co chcete. OK, čiže ďakujeme ti v prvom rade, Peťo, za prednášku. Určite bola veľmi prínosná všetkým. Pozriem sa, či tu niekto píše otázky. Zatiaľ nie, necháme chvíľku, kým ľudia premyslia, čo by sa chceli spýtať. A mňa by treba zaujímalo, aké to napríklad pracovať pre veľkú spoločnosť ako THQ? Aký je to pocit? Lebo viem, že veľa vývojárov je proste, idú sami za seba a nepoznajú niečo také, ako byť pod nejakou obrovskou korporáciou. Ako to vnímaš ty, trebárs? Ono je to desne zajímavý, pretože třeba THQ Nordic, i když je to v podstate součást té veľké korporace Embracer, tak má veľmi rodinný prístup. Oni mají ty studia v podstatě jako děti, o které se starají, a ty děti, když jako dobře vyrostou, tak jim přinesou nějaký pěkný hry. No, takhle oni to v podstatě vnímají a takhle vnímají i to naše studio. Takže ve chvíli, kdyby jsme třeba zakládali to studio, tak tam bylo vidět, že dobře, my vám tady nalijeme peníze na to, abyste se mohli vybavit kanceláře, abyste se mohli získat hardware, všechno, co bylo potřeba. Šlo to až do té míry, že člověk prostě odesílal třeba výplaty z účtu a potom stačilo jenom napsat, hele, typci, nám teďka jako dochází peníze, mohli byste s tím něco udělat, a do dne, do dvou na účtu přistálo zase pár set tisíc euro. No, takže v tomhle ohledu my vůbec nemusíme řešit peníze, a to za nás řeší THQ Nordic jako publisher, což je příjemné, čili vývojáři se můžou soustředit na to, co jim jde nejlíp, vyvíjení té hry. Samozřejmě nese to sebou i tu druhou stránku, že do Comanche jsme se zažrali, celý tým na něm chtěl něco udělat, ale potom jsme se domluvili s THQ jako s publisherem, kdy oni právě splňovali tuhle roli, že musíme to omezit a musíme se víc věnovat tomu našemu dalšímu projektu, protože nevidí tak velký přínos v tom Comanche. Což jako dávalo smysl, aby se člověk podíval potom na ta čísla, která k tomu měli. Odpověděl jsem aspoň trochu na tu otázku? Myslím, že určitě. Pozrím se, či se zatím změnily nějaké otázky. Stále zatím ne, ale
to je taká skôr zvláštna otázka. Treba plánuje THQ napríklad rozšíriť svoje rodiny, alebo v podstate ako keby naberá aj nejaké menšie štúdia, alebo vlastne ako to funguje? Oni oslovujú? Teda, ak to môžeš povedať. Hej? V našem případě to bylo tak, že my jsme přímo oslovili THQčko, nebo ne přímo, my jsme díky tomu, že David Durčák z Nine Rock Games založil studio pod THQčkem přibližně 9 měsíců před námi, tak jsme přes něho kontaktovali taky THQčko a bavili jsme se o tom, jestli nechcou udělat další studio. Čili v tomhle případě to bylo spíš z naší strany. Na druhou stranu, THQčko má spoustu studií, i se kterými spolupracuje. Momentálně mají 15 first party studií, které jsou interní, ale mají i 30 plus minus studií, se kterými spolupracují externě. A občas, když se tady tohle studio ověří, když funguje dobře, tak THQčko jim třeba nabídne, že by se mohli stát interním studiem, což je výrazně jednodušší, protože pokud člověk pracuje pro publishera jako externí studio, tak se může stát, že pokud neuspěje s nějakým titulem, tak třeba další titul nedostane. Zatímco ty interní studia, tak tam obecně si ten publisher hlíčká a ve chvíli, kdy s nějakým titulem neuspěje, třeba ten Comanche není jako jasný úspěch, tak pořád my jsme splnili ten cíl, který s tím THQčko mělo a pokračujeme dál na dalších projektech v podstatě v uvozovkách, jako kdyby se nic nestalo. Mm-hmm. Rozumím. Ja len sa pýtam z toho hľadiska, že ja sám si to napríklad neviem celkom predstaviť, lebo ak sú trebaž na Slovensku takéto firmy, tak pokiaľ viem, je ich dosť málo, alebo respektíve, teda čo sa dá nájsť, tak je napríklad 4A Games, čo som teda videl, aj ešte tuším Nine Rock, si tuším pod THQčkom. Áno, je to tak, Nine Rock je pod THQčkom, 4A Games sú pod, myslím, pod Saber Interactive, jestli si to dobře pamatujú. Lebo všimol som si, že 4A Games je v Bratislave, tak ma to tak prekvapilo trošku. Je to ale tak. Ešte som nevidel zatiaľ nejakú väčšiu aktivitu, že by sa tu dialo, takže mi to prišlo také dosť prekvapivé. Ale začal som celkom rád. A vyzerá to, že zatiaľ nie sú žiadne otázky, tak sa spýtam takú možno trošku všeobecnú otázku, že čo bol vlastne najťažšie na tom vývoji toho Comancha pre vás ako tým, ako najväčší challenge? Většina lidí by očekávalo, že to bylo převzít ten cizí projekt, ale to paradoxně šlo jako docela jednoduše, protože Nuklear jako studio ten projekt velmi dobře dokumentovalo. Jak jsem ukazoval, měli tam i nějakou art bible, která ukazovala, jak je ten jejich vhled, aspoň estetický do budoucnosti a podobně. Čili tady to převzetí projektu šlo v podstatě velmi dobře. Ten projekt byl i technicky udělaný dobře. Ty části, které potom dělali pro single player, tak ty bylo vidět, že dělali narychlo, čili opravovat tady tohle, opravovat cizí kód, tak to bylo jako náročnější, ale nejnáročnější asi bylo na konci to vydání na 4 různé story, platformy, protože každý ten obchod má nějaké vlastní požadavky, nějaké vlastní věci, které je potřeba udělat a paradoxně, i když THQ Nordic na to má ten wrapper, tak neměli jsme dostatečně v rámci THQ Nordic na ten čas lidí, kteří se o ten wrapper starají, protože ta hra neměla tak velkou prioritu. Byly tam jiné věci, jako Biomutant, který měl samozřejmě větší prioritu, pochopitelně. A tím pádem bylo pro nás občas náročné se domluvit, jak ten wrapper správně použít pro třeba Big Games. A pokud tam bylo potřeba něco přidat, tak domluvit se, jestli vůbec to bude nebo nebude přidané, protože ti lidi, kteří ten wrapper dělají, tak ti by to rádi přidali, ale nebylo to třeba na dostatečné prioritě pro ně. Takže dělali místo toho něco jiného, co bylo jako důležitější pro THQčko. Čili to byla asi ta nejnáročnější část, aspoň z mého pohledu. OK, máme tu otázku od Petra Kubičíka. Kde je podle tebe nejlepší vývojářská komunita a proč je to právě v Brně? To je velmi dobrá otázka a děkuji i rovnou za odpověď. Samozřejmě, že je to pravda. V Brně ta vývojářská komunita totiž funguje fakt dobře. Tady jsou iniciativy jako Game Dev Area nebo Herní klaster, kdy lidi, kteří dělají ty hry, se scházejí napříč společnostma a sdílejí spolu znalosti a vědomosti. Čili Game Dev Area tady takhle dělal meetupy dlouhou
Game Access na základě toho a v podstatě i projektem Game Defera do nějaké míry je ten herní klaster, kde jsou lidi napříč společností, napříč společnostmi a dokonce i co se týká lidí, kteří učí o herním vývoji. Takže jsou tam nejen lidi z těch jednotlivých společností v Brně, ale jsou tam i lidi, kteří učí na univerzitách, jak vyvíjet hry a podobně. A tohle provázání i s těma univerzitama, napříč těma společnostma navzájem, tak to je prostě krásná komunita, která pomáhá a umožňuje to hráčům a tvůrcům připravovat fakt pěkné hry. Nepísal a vyzerá, že zatiaľ nie. My ti teda ďakujeme za skvelú prednášku. Myslím si, ja že... bych dodal, co sa týka nejakých, tak som čerpal buď z vlastní paměti nebo z Wikipedie. Videa, tak ty sú z YouTube nebo sú tu naše videa. A nejaké tie obrázky tých starších komančů, tak to je z Google trapne, protože to som nebyl schopný sehnat. A možná ste si všimli, že sú nejaké divné veci skrz celú tú přednášku, nějaký kódy a klíče na Steam, které jsou právě na Comanche, čili kdybyste Comanche chtěli, můžete si ho vyzkoušet. A stačí si jenom aktivovat ty klíče, které byly v průběhu celé přednášky. Poděkovat za to, že jste na té přednášce byli, že jste si to užili a snad vás to bavilo. Dobré, tak, tak ti teda děkujeme a vidíme se po reklame. Ďakujem. Díky vám. Ahoj. Ahoj.